Jsi měl natáčet. Teďka mám. Teďka jsi měl natáčet. Spíš tam. No. Čau, Dané. Já jsem si na to všechno vypadal. Píčo, krásnou sukni máš, ty vole. Krásnou. Co jsi nechal takhle namotat, ty? Co jsi toho dobrý čívák? Co? Na hlas, já tě neslyším. Vyměš mi to na hlas? Pojď ven, kokote. Čelej, pojď. Čelej, pojď. Vylej švira. Dělej, pojď, ty ten díl není tě hodina. Pojď do třídy. Dělej, než přijde nějakou čeku, protože to mi prostě v debile. A to je jedno. Co bych tady dělal?